Díky moc, Vašku, za nominaci, tohle je pro tebe. Hot 16 Challenge. Alright. Já nominovaný jsem nikdy nebyl, asi je to proto, že jsem debil, asi je to proto, že mám kapelu a nejen beat a mobil. Kéž by mi tak jednou někdo trefil, anebo mě třeba rovnou zabil. Dělám to pro lidi, ale přitom chceme jenom vydělat cash. Převelicí muzikanti nemají ani páru, co je rajd a crash. Nutí mi tam mít autotune, ať jsem hezky čistý. A potom přijde akustik se šloupej. Díky moc, přátelé, tohle byla Hot 16 Challenge number 2. Dále bych chtěl nominovat Matěje Jelena, Páju Nedvěda, Johanku Krtičkovou. Máte 72 hodin.